이거 zahraju píseň, která pochází z mého ostravského období. Ostrava je vám tady samozřejmě o něco blíž než Praha. Zajímavý na tom je to, že já jsem v podstatě ostravské období nikdy neměl. Byl jsem v Ostravě sice moc krát a nikdy jsem tam nebydlel, ale ta Ostrava je tak jako nakažlivá, že jsem si říkal, že si musím napsat nějakou píseň ostravsky. Jmenuje se Kersko, což je kousek od Prahy, ale ono v tom textu je to vysvětlené, proč je to tak. A když jsem jí, to je tady pro zde přítomné Čechy, teda nevím, kolik vás tady Čechů, prosím vás? No já jsem měl pocit, že tak. Tak vám to můžu říct, vy to oceníte, jo. Když jsem před lety tuto píseň na nějaký akci zahrál Vabimu Daňkovi, tak on říkal, ty vole, to si ukradl do Bešovy dřív, než to stihnul napsat. Takže píseň Kersko. Já doteďka nevím, jestli to myslel jako poklonu, anebo výtku teda, jo. Tak radši jsem se už neptal. Vojtovýho obdržel jsem se ní. Prej ven, co přijeď, postavil jsem dům. Taky tě seznámím se svou novou paní. Pak zajdem na růžek, na pár piv a rum. Kopnul jsem do Siery a dotankoval naftu. Koupil jsem plnu, bo do Pragu je štreka. Zbalil jsem kytaru a co si k proti aftům. Bo pražský vzduch mě jak si hryze do jazyka. Na rondlu za Třebovu seknul jsem to vzhůru. Motore sloučka, mohelnice a tak dál. Dálničnou známku mám nalepenou na roburu. Tož po Staryhradecky přes Sacku jsem to vzal. Projíždím Kerskem, co bydlel tam pan Hrabal. Jako v tom filmu, ta hospoda tu stojí. A těch turistů a na parkování naval. Maj guláš svíčkovou, tak dávám si obojí. Zapíjať malinovku se to přece nedá. To by sem urazil šefa kuchyně. Po čtyřech pivech k odjezdu se zvedám, však venku benga, tak tvářím se divině. Kaj bych teď jezdil, vždyť tady je to fajné. Tak beru kytaru a co si od dobe šahrám. Panáky kupy sami v jedné druhé lajně. Když sedíš s nástrojem, tak nikdy nejsi sám. Druhý den ráno, kolem 11. vstávám. Posnídám držkovou a žhavím si je runet. Vracím se do Ostravy a Kersku dluze mávám. Za Karlem Fojtovým snad jindy můžu jet. Za Karlem Fojtovým snad jindy můžu jet.